No a o ničivé vlně tsunami z roku 2004 se budeme bavit i v nadcházejících minutách. Ve spojení už jsme totiž s ředitelem společnosti Adra Radomírem Špinkou. Dobré odpoledne. Hezké odpoledne i vám. Tak pokud jsem se správně díval, vy jste v Adře od roku 1999, ředitelem od roku 2015. Kde vás zastihlo to thajské tsunami? Co jste tehdy dělal? V tu dobu já jsem pracoval v Adře, ale byl jsem z hodou okolností v Severní Koreji. Adra měla v tu dobu vlastně i, že jsme síťová organizace, tak jsme měli i několik let pobočku v Severní Koreji, takže z tu dobu jsem zrovna pracoval tam. Bylo ve hře, že byste vyrazil přímo do Thajska? Úplně ne, my jsme tam měli nějaké poměrně velké projekty, které běžely, ale jeden z kolegů, který tam se mnou byl vlastně v Pjongjangu, tak byl na dovolené vlastně v Thajsku, takže tam zůstal a nějakou dobu pomáhal s pomocí přímo v Thajsku. Jak byste dnes zhodnotil ten celkový dopad pomoci, kterou Adra poskytla po tsunami, ať už na místní komunity v Indonésii, Thajsku nebo na Srí Lance? Já vnímám, že po takovéto katastrofě ta pomoc vyžaduje řadu let pomoci. Samozřejmě na začátku je to taková ta humanitární pomoc, kdy je potřeba lidem zajistit ty základní věci, ať už to je ubytování, zdravotní péči, potraviny, vodu a tady ty věci, které trvá několik možná týdnů, měsíců, což tady v tomto případě skutečně trvalo nějakou dobu. Ale co se, myslím, podařilo, a to bylo velmi dobré, vlastně ty projekty trvaly řadu let a vlastně ta humanitární pomoc se propojila vlastně s takovou rekonstrukční, s tou rozvojovou pomoci. Takže my jako Adra jsme vlastně v těch zemích, které jste jmenoval, ať už to byla Srí Lanka, Indonésie, Thajsko nebo částečně vlastně i v Indii, jsme působili až do roku někde 2009, kde vlastně poslední projekty, které byly spojené právě s pomocí po tsunami, teprve skončily z naší strany. Vy jste na Srí Lance měli projekt Česká vesnice, díky kterému našlo nový domov 20 rodin. Sledujete třeba nějakým způsobem, jak se ta komunita dál rozvíjí, nebo to skončilo v uvozovkách tím rokem 2009? My tam máme pobočku Adra Srí Lanka, takže jsme čas od času s nimi v kontaktu, ale není to nějak jako pravidelně. Spíš to skončilo v tom roce 2009 a občas se tak nějak pozeptáme, jak to tam dál pokračuje a stále, tak jak jste zmínil, ta vesnice, která byla obnovena, byla postavená vlastně trochu dál od toho pobřeží, aby v případě podobné události byli lépe chráněni, takže vlastně ta celá nová vesnice se postavila trochu dál od pobřeží, tak jak jste zmínil. Významným prvkem prevence se po tsunami staly takzvané výstražné věže. Jakou roli vlastně hrají v celém tom mechanismu a jak se Adra podílela na jejich údržbě, případně nějakém dalším rozvoji? Máte pravdu, my jsme vlastně právě na Srí Lance ve spojení vlastně i s místními autoritami takový systém výstražných věží, které upozorňují lidi, pokud by se zase blížila podobná katastrofa, aby včas mohli opustit místa, které jsou níže položená a vlastně i do takových bezpečnějších a výše položených míst se mohli přemístit. Takže tady ty věže jsou poměrně důležité, už se i v minulosti několikrát i vyzkoušely i v praxi, takže když bylo nějaké varování, takže vlastně ty věže fungují a lidé skutečně mohou na základě tady tohoto varování opustit níže položené místa a uchylit se dočasně do míst, které jsou bezpečnější. Vy jste jako Adra v roce 2004 získali rekordní prostředky díky dárcovským SMS zprávám. Byl to ten moment, kdy se Češi naučili pomáhat tímhle způsobem? Nebylo to úplně poprvé, ale bylo to poprvé v takové velké míře. Tenkrát se podařilo mému kolegovi, který to měl na starosti, vlastně i společně s Fórem dárců právě tu DMS-ku nastavit. 3 operátoři, kteří v Česku byli, tak se spojili tak, aby vlastně ta DMS-ka mohla být využita jako takové jednoduchý způsob, jak lidé mohou pomoct. A my jsme díky tomuto způsobu pomoci nebo přispění vybrali téměř 50 milionů korun, což v té době to bylo skutečně rekordní a bylo to jako forma, která byla rozhodně nová, zajímavá, která vlastně přispěla k tomu, že jsme tak velkou částku mohli vybrat.
Do jaké míry byla tahle událost i milníkem pro Adru? Změnilo se nějakým způsobem to, jak jste pak dokázali pracovat na dalších přírodních katastrofách třeba? Určitě byla velmi cenná zkušenost. V té době Adra do té doby spíš jezdila s humanitární pomocí třeba do bývalých zemích Jugoslávie, kde se ta humanitární pomoc vozila. Tady v tomto případě, tím, že to bylo i ve vzdálenějších zemích, tak ta pomoc se spíš nakupovala nebo získávala přímo na místě, takže se nic nepřeváželo, kromě asi 2 letadel úplně na začátku z toho humanitární pomoci. A pak to byl vlastně takový přelom v té rehabilitační a rozvojové pomoci, která dál vlastně pokračovala. Určitě to bylo i zlomové v tom, že jsme mohli zaměstnat celou řadu místních lidí i při těch stavbách. Na Srí Lance to bylo také i obnova lodí. Bylo to někde kolem 100 lodí, které byly znovu postavené, vybudované pro rybáře, pro které to bylo poměrně důležité příjem na živobytí. Takže i celá řada lodí nese některé české názvy, jako je třeba Jára Cimr, má Olga Havlova. Takže i to byly jako nové zkušenosti, které jsme v tu dobu získali. Ještě poslední věc vás poprosím. 20 let poté, co si z téhle tragédie a té následné vlny solidarity vzít do budoucna možná jako ponaučení? Ponaučení pro mě je to, že, nebo ani ne tak ponaučení, já to vnímám jako obrovskou solidaritu lidí, tak jak jste zmínil, to je pro mě, to asi zůstalo jako nejsilněji. A to, že prostě hold přírodní katastrofy se dějí, letos jsme byli toho svědky i u nás v České republice. Pro mě určitá prevence je důležité, to znamená, pokud i meteorologové hlásí to, že se může něco stát, abychom to jako lidi brali vážně a nepodceňovali to a následně vlastně, pokud se něco takového stane, já jsem vděčný za obrovskou lidskou solidaritu, která vlastně se většinou při těchto humanitárních událostech v naší republice otevře a lidi jsou ochotní pomoct. Říká Radomír Špinka, ředitel společnosti Adra. Děkuji vám za váš čas, za vaši práci. Hezký den. Hezký den i vám, na shledanou.